Ikali, čau, čau, dobrý den. Docela blbý, no, tohle. Když náš dům dopadl granát a pohřbil sousedy ve sklepě, všichni spěchali na pomoc. Podařilo se nám vytáhnout sousedku a jeho syna, ale její muž zůstal zasypán. Iskra ho neviděla, ale toho dne začala mít noční můry, že je zaživa pohřbena pod sutinami. Oh shit. Čete, máte tam hazard? Nebojte se toho, prosím pěkně, můžete hlasovat zase, vydělat si stravenky, přežije Boris další run. To je zvláště. Já nemám mrkvičku, ajajajajaj. Jsem si na to tak trošku zvyknul, na tu mrkvičku. Začíná nám dost zásadním způsobem docházet jídlo. Okay, já nás nechám ještě chvilku hladovět. Jo, ona je hladová, aha. Dobře, tak si ubař pro sebe. Tak. Třeba šperháky máme, že jo, jestli se nepletu. Máme tři, dobrý, takže já mu jeden můžu dát a budu potřebovat ty věci na náboje, no. Dokolika budeš streamovat? Dneska do 11.30 plus minus. Tak, to je si ta, což je super. A můžu si popovídat. A jeje, co to pak to je? Hej lidi, musím s vámi mluvit. OK. Škoda, už musím mít, tak se mějte hezky a užij si hru. Děkuji, děkuji Trollnome, zase to bude na YouTubeku, ale chápu, že když nebudeš chtít, tak prostě zase se uvidíme tady. Máte tam pořád ty sásky? Sásky jsou pořád up, přežije Boris další run a když vás tam bude víc jak 10, tak to rušíme. Just saying. Jdem se tam mrknout. Aspoň mě vyslechněte, už tam jdu. Dobrý den, dovolte mi se představit. Jmenuji se Anton. Odpustíte mi toto přepadení. Jak jste si všimli, jsem už nejmladší a na rovinu řečeno nemyslím si, že bych byl schopen přežít samotný. Byli byste tak laskaví a přijeli mě mezi sebe? Slibuji, že si na své živobytí vydělám. Stejně hustý, taková easy hra. No to easy hra není, žádný AAčkový a jak to dokáže chytnout, je to skvělý, no, Deva Butchere. Čete? Jedničky, dvojky do chatu. Vezmeme Antona nebo ne? Vypadá trošku jako peďák, no. Jednička je ano, dvojka je ne. Víte, že to je další hladovej krk, jo? Víc lidí, víc obrany. Ty vole, nevím, no. Všichni píšete, že jo, jo. Můžete mi, ty, vy jste se napsali ano, dát důvody, proč si myslíte, že to je dobrý nápad? Víc lidí nočních raidů funguje? Ne, ne, musí, bohužel. Bohužel. Může hlídat, to je jediný, přesně. Může hlídat s fotrem. Můžou být prostě jakoby otec i on, budou hlídat dva. Ale nemůže chodit na lut, to je právě ten problém. A my nejsme na tom teď dobře s jídlem. Já si bohužel, čete, myslím, že tohle je na odmítnutí.
i když vidím, že vy většina z vás je jakoby brát ho, jo. Ale... jako nevím, no. Nebo víte co? Já mám nápad. Můžeme ho vzít. A necháme ho umřít. Pojďme to zkusit, protože tím vlastně nic netratíme, že jo? Jakože já jsem teď, jo, to je naprosto zásadní argument. Proč já jako přeskakuju tyhle věci? Tak prostě se ukáže a uvidíme. Vzít a poslat za sniperem, good idea. Morálka se nějak jako vylepší, to je v pohodě. Neber ho. Já mám právě ty vole jako... to se fakt pade na pade úplně. Na něj, ty strašný nešeptávač, Franci. Jde se poradit s postavama? Nevím, člověče, můžu zkusit. Podle mě ne. Hele, já ho vezmu. Protože možná nám Boris chcípne na snajpera. A tohle bude náhrada. Protože kdyby Boris chcípnul, tak musím jako končit hru, protože tatínek by nezůstal potom doma sám. Takže ho vezmu. Dobrý matematik. What the fuck, co to znamená? Abstinenty taky. V poslední době mám štěstí na samé zločince nebo hlupáky. Vy nebudete nic z toho, vím to. Pro vědeckou kapacitu mého formátu je prvořadé být obklopen společností, kteří jsou tak říkajíc na stejné mentální a duševní úrovni jako já. Kromě toho sakra seru na to, nechce se mi už mlít sračky. Jsem prostě obyčejný dědek, co ví prd a budu vám vděčný, když mě tu necháte. Už dlouho jsem sám, příliš dlouho. Tak schválně, jo. Jdem s ním spát. Děda, protože je abstinent, tak je v pohodě. Je lehce zraněný. Můžu ho poslat na výpravě, ale nemůžu posílat dva nebo tři na jednou, víš, jakože... O to tu jde. Lehce zraněný, tak mu asi zafáčujem, když už tady teda je. A jídlo, no, jídlo začíná být pruser. Je poslední jídlo, co máme. Máme v nejhorším tři konzervy a jsme v prdeli. Kdo ze skupiny nejlepší kuchař, to nevím. To jako, pokud tam není napsáno, že jsi dobrý kuchař, tak já to neumím jako zjistit upřímně. Já potřebuji furt to haraburdí skurvený, já ho nemám. Okay. Tak se jdi najíst zatím, kámo. A další run potom bude asi, mám čtyři chlasty, čtyři flašky, to si myslím, že by mohlo být pak zase nějaký vyjednáváníčko, no, teoreticky. Tak. Jako no. Teďkon to bude s jídlem problém. Jakoby tímhletím jsem si trošku nasral, ale uvidíme. V
Dá se ta pas na havěť upgradenout? Nedá, okej. Okay. Můžu vyrábět elektrické spotřebiče, infrazářiče pro záhony, mixéry pro zahradnickou dílnu nebo pro kovodílnu, OK, takže to je všechno nějaký next level. Beru. Třebu ty součástky, no. Můžu vylepšit ten sporák pak. Ty náboje pak budu potřebovat, no. Sekeru asi budu potřebovat udělat novou. Když ta jedna došla, tak si asi radši si jako přidělám. V nejhorším ji budou moct mít na obranu. No, teď to budeme muset řešit s tím jídlem. Já pomalu prčím, tak si užij dovču a zase příště. Měj se hezky, Franci. Čágo, čágo. Užívej taky. Měj se. Pistole se taky asi hodí. Když už to tady mám, to můžeš tak prodat za strašně moc, že jo, teoreticky. No a jídlo teď. To znamená dobrý matematik, k čemu mi to jako bude. Nerozumím tomu. Mohl by dobře obchodovat, mě taky no. Jakože, ale jako, co si spočítáš 4 plus 4, ty vole, šejde. Bude učit tu holčinu, to by bylo cool, no. Tak, tohle toho nechám spát v posteli. Ten bude strážit. Budu spát v každý jiné posteli, tak dobré. A on jde hledat. A zkusíme teda tohle. Mám dost na prodej věcí, mám 6 cík, což je cool jak sviň. A pak si budu moct udělat další, když budu mít součástky. A zároveň mám 3 chlastu, takže pak by se dalo dost dobře obchodovat. Tak požádej o radu a povíme ti. A vidíš, tak jo, tak žádám o 1 radu. Mám ještě 2, jestli se nepletu, helpo. Na tohle se rád podívám. Vítám tě, Krokodilusy. Nemám odvahu to sem sám hrát, mám pocit, že se mi to vždycky všechno sere pod rukama a hrozně to deptá. Mě taky, no, ale nedeptá mě to zatím. Jako, přijde mi to strašně zábavný, jako atraktivní, zajímavý, strašně dobře vymyšlený. To potřebuji ten pomok na ty náboje, abych si je dělal. Dobrý matematik. Tyjo, a to jsem využil konečně poprvé v životě. Hrozně dobrou radu. Děkuju moc. Ty vol, a to když si nezjistíš, tak se špiče. To vůbec nevíš, že jo? Dopasti, které nastaví Anton, se krysy chytějí rychlejšie. Wow. Wow. No, z takovej jsme se to teda nedává, upřímně. Děkuju, to může dost pomoct téhle hře teď, no. Ajajajaj, já nám lopatu. Roberte, milý brachu, v době, když teď tento dopis, až budeme pryč,
Víme, Kupels, pro tebe tento dům znamená, ale my už takhle nemůžeme žít. Snajpři, banditi a teď tenhle výbuch. Nemůžu tě přesvědčit k odchodu, ale pochop, že musím chránit mou malou holčičku. Nechávám ti trochu zásob v krabici pod kuchyňským dřezem, jestli si to rozmyslíš. A budeš se k nám chtít připojit, tak pod schody jsem uskryl nějaké dokumenty, které ti pomůžou opustit město. Opatruj se, Naděja. OK. Teď to tady bohužel musím odhrabat, takže tím... Tady zaberu spousty času si. Ajajajajajaj. Já jsem nevzal žádný zbraně. To je asi on. A on nemá žádnou zbraň. Nemu dá, ne, ty vole. Já nevím, jak to funguje. Dobrý, vypadá dobře. No. Blbý. Ale nevím, odkud teda přišel, to je záhada. A máme maso, tady bohužel ta hra neumí, no. Jakože bych holčice i zatajil, odkud máme to maso, jo. Silák, jako silák tomu to trošku nandal, no. Ale má přilbu, že jo? Jo, má, dobrý. Klika, že neměl kvéra, to jo. To jo. Kdyby měl kvéra, tak jsem v hajzlu. Já jsem teda moc nepochopil, jak to funguje. Jo, asi možná to funguje, že jako když... Nerozumím těm schováním, no. Ještě pořád ty... To je právě na hovno, že ty soubojové mechaniky moc neumím, protože do nich nechci. A já si myslím totiž RP, že kdyby Anton začal tady toho týpka učit diferenciální rovnice, tak by možná ho odlákal rychleji než Boris. Měl se otevřené dveře, jasný. Repgene, čau čau, parádní gameska, hrál jsem, když to vyšlo na PSku. Tak mu je to druhý průchod, moc toho nevím, když tak tady neraď, ale posaď se a užívej si. Já jsem z toho nadšený, já jsem z toho fakt nadšený. Tak, tady bude sniper, takže musím rychle. Fucking běž, ty vole. Dobrý. Ok. Wow. Tak jo. Kolik dní jste vydržel při prvním průchodu? Ježiš, chat to ví, já nevím kolik. Nějakých 16 nebo něco takového. Že nějak tak. Vidím, že se to od té doby dost změnilo. Fakt, Repgene? Jakože vypadá to lépe, nebo... Tady mám teď nový, že jsem zjistil, co tam je, že to je schovaný. Chápu to správně? Oh shit, to je hodně cool. To je hodně cool. Já nepotřebuju dřevo, no. Tak jo. Hele, a tady jsme dan asi. Jako bláhovej nebudu a tam k tomu sem nejdu, no. K tanku nejdu, sem nejdu, jste blázni. Jste fakt blázni. Ani nápad. Budeme příště vyjednávat na náměstí. Už jsem se bál, že tam nechá cigáro, tak to je naprosto zásadní komodita, čete. Jakože... First Blood, OK, poprvé jsem totiž někoho sundal. O tanku bychom měli hlasovat, tak můžete, no. Takže máte zpátky stravenky, nemůžu věřit, přepadli nás.
prdele, někdo se nás pokusil okrást, příště byli v přesil a byli ozbrojeni, ale zvládli jsme je zahnat. Naštěstí jsme byli všichni ozbrojeni, nikdo z nás nebyl zraněn. Takže to začíná být drsnější a drsnější, chápu. OK, to byl blbý pěkně. Nechtěl jsem nikoho zabít, nejsem zlý, já neměl jsem na vybranou. Nice. Tak si jde lehnout. Já teď můžu dělat ty cíga vlastně. Zabijeme jednoduše každého, kdo nám skříží cestu. Jsme připraveni s tím žít. No, tak mě nekeruj, hro, jo. Můžeme hlasovat a Laca může ignorovat. OK, OK. Je to opravdu jenom o tom, že buď zabiješ, nebo ty nebo budeš zabit? Stále doufám, že není. No, bohužel. Tak, teď se chtěl tady to udělat. 5 cigaret, zkusíme. By mohlo být cool. On tam pak bude dělat pastičky. Na pastičky budeme potřebovat další jídlo. Jsme v prdeli, čete. Pěkně v prdeli. Budeme se jít obchodovat, no. Graficky pořád stejné, ale ty mechaniky úplně si nepamatuju. Možná je to tím, že nejsem tak dlouho nehrál. Je to dostal asi nejdále tak 20. den, OK. Hele, můžeme changeovat. Tak počkáme tady až do kecaj a půjdeme changeovat a uvidíme, co tam je. Tam bude nějaký jídlo. Já mám cíga, takže ty projedeme hned. 20 jich bude, tyba, to není málo, ne? To by mohlo být dobrý, jako. Jestli to správně chápu. To by nás mohlo zachránit, teoreticky. Tak jo. Má to hodně, co bych potřeboval. Nemůžu ho zabít? Nemůžu, co? Dobře, jenom jsem se zeptal, čete. Tak máme chlast. A máme tady cíga. Ježiš. Tak. My za to potřebujeme... Takhle. Máme dost těl toho, takže to taky ještě zkusím prodat, change note. To je dobrý, čete tohle. U tanku můžou být dobrý věci, třeba další zbraně, pošli tam Antona, no a nebo taky o ně můžu přijít, že jo. Doporučuji to kupovat, no. Máte to tam, máte aktuální anketu, tank ano, ne, jste zmeci, ale to děláte jenom proto, protože chcete vidět, jako jak to dopadne a je vám jedno, že u toho moje, že u toho pochcípají všichni. A tady ještě dělá děda. Nějaký cíga. Pade na pade, klasika, čete, jasně. Hele, tak zatím holčičku v tom případě necháme udělat jídlo. Rovnou. Podařilo se, respekt, čete. Proč mě to nepřekvapuje?
Tak počkáme, až to tady děda dodělá. Může vychodit na výpravy i dcera, nemůže, že jde. Ne, ta je jako, že učíš různé věci a je to jako vlastně handicap. Ten scénář je takovejhle, že vlastně máš tady v podobě děcka tenhle ten handicap, takže je to vlastně jako fakt, nevím jestli těžší, ale je to teda těžký, musím říct, no. Tady dáme si ještě to tady jako počenžujeme a tím pádem budeme dál někam, jako půjdeme. A... Tak, pojďte. A máme 10 cík, což bychom měli to něco jako hezkýho mohli mít, jo. Teď já přemýšlím jenom co. Prostě tyhle věci, no. A náboje, ale ty náboje jsou drahý. Jo, konzervy jsou dobrý. To bych bral, upřímně. Můžu dělat s tímhle, že jo? Můžu dělat cíga. OK. Ale to si myslím, že je dobrý, čete. Já to zase proměním v cíga ještě. Koukejte, dědulu vezmem. Ale to je mašina na cíga, ty vole. Balí ty vole jedno za druhým. Na frajera prostě. Vezmeme to takhle. Ne. Já můžu tolik cík? Ježiš, pojď, dědo. 28 cík. Wow. Já myslím, čete, že jsme najednou úplně mega bohatý. Azraelité, vítej tady, děkuji moc za follow. Největší pecka. Největší pecka, co se to teď tady děje. Potřebuju... Já nemůžu mít vícero... What? Čete, rada, já nemůžu mít vícero pastí na havěti? Jenom dvě? Laco Morris Company založená 15. dne, ano! Ano! Kde jsou, myslím, Max, to je pěkná svinárna teda. No nevadí. Dej si jídlo každopádně. Dej si odpočinek. Dva je limit, shit! Je pěkně ser, tak to pak uděláme jinak teda, no. Pak potuníme jinak. Je to jasný, no, že těch, když mám omezený počet, dává to smysl, děkuju, helpo. Jen přemýšlím, co dalšího vyrobit. Co dalšího vyupgradovat, no.